Takže dobrý den lidi, rád vás zase vidím a chtěl vás přidat do nového videa. A dneska je to po dlouhé době, co se zase podíváme na nějaký ten tutoriál. A tohle video je na tutoriál, jak nainstalovat Counter-Strike 1.6. Takže půjdeme na libovolný internetový prohlížeč, klikneme na nový list, pokud máte něco rozjeté. Já vám dám tenhle odkaz do popisku, skopírujete a dáte vložit. Tak, počkáte, jestli vám to načte. Tak, a tady vidíte, máte tady i Minecraft, Counter-Strike, nějaké tohle mám, tohle třeba. Když kliknete na tohle, tak to máte nejlepší. Protože tady máte obidvě, ne, já vám to ukážu, vidíte. Takže, počkáme, až se vám tady toho načte, dáte stáhnout soubor. To už instalovat asi znova nebudu, ale víte, co jste to vy, tak jo. Tak, dám to uložit. Tohle bude rychle, vidíte, je to zazipované. Takže vy teď musíte udělat jednu věc. Minimalizovat tento, dáte toto a teď dáte, kliknete na to, ne. Tak, rozkliknete tuhle složku zazipovanou. Tak, vidíte, teď vám tady vyjede tohle. Vy už jenom tohle si vytáhnete na plochu. Tak, tohle. Přesně. Tak, vytáhnete to, tak. Rozkliknete tuhle složku, tohle GS Play. Tak. Teď musíte chvíli počkat. Tak, tady už se vám tady začne načítat. Tak, teď vidíte, teď se vám tady dáte, tady vidíte, tady máte tady tuhle hru, to nevím co je, Counter-Strike a Minecraft. Já Minecraft nebudu instalovat. Kliknete na Counter-Strike a dáte instalovat, já už to instalovat nebudu. To se vám normálně nainstaluje. Tak, tohle už nebudu potřebovat. Taky ne. Ale tohle budu potřebovat, to jsem tak, abyste mi věřili, že ta hra fakt funguje. Tak, rozkliknu tuhle. Já jsem si to vložil tady do her. Tak. Tak, vidíte, tady máte servery, když dáte nová hra, tak budete hrát s botama. Když dáte hledat servery, tady máte server, dáte toto, tady vidíte, tady toho máte. Takže na zábava na hodně dlouhé hodiny. Kdo má slabý počítač? Já nemám slabý počítač, já nemám peníze na Counter-Strike Global Offensive. Takže, tady máte takový tutoriál, jak rychle si zahrát Counter-Strike, aniž byste museli platit 300 na Steamu. Takže, já vám děkuju, že jste tohle video shlédli a pokud se vám tohle video líbilo, tak mi dejte like nebo odběr, koment, je mi to jedno. Takže, zdarec.